Takže jsme v Liběchově a tady se díváme na velice hezký příklad lomu na pískovec, který tady je. Vidíme ty řady po sobě, jak se odlamoval kámen. Vznikla tady taková hezká kapsa, kam by se dal velice pěkně vestavět srub. A tady vidíme ještě další řadu. A tady dokonce v rohu je taková přírodní dutina, kam se dají odkládat věci a neprší na ně, aniž by bylo potřeba to nějak zastřešovat. Bohužel tady není žádný rok, ale tady jsou krásně vidět ty řady toho pískovce. Jedna, tady je tamhle druhá, třetí, tadyhle čtvrtá vlastně, jak se to lámalo. On se ten pískovec lámal postupně a když jsou na těch lomech takové ty letopočty, tak ty jsou tam vlastně proto, že ten pískovec se vždycky nechával jakoby odpočinout 2 roky zhruba a pak se lámalo dál, aby získal tu patinu a nezískával ji vlastně až teprve na té stavbě, kam se použil jako ty štukové kameny. Tadyhle je vlastně ta dutina, která je takto skrz, na kterou jsem se díval předtím tam z té strany.